co charakterizuje telíčka, což je v podstatě sval, který se nachází na hlavě, tak je to, že je to hodně, hodně prorostlý, hodně šlachovitý, hodně fibrózní, což má za následek to, že to maso za prvé drží dobře pohromadě, když se dusí. Za druhý, jak ten sval v tom těle hodně pracuje, tak má výraznou chuť. Jo? A je možný ho opravdu udusit úplně krásně, doměka. Tak, my trošinku ty líčka zbavíme té blány. Úplně očistit to samozřejmě nikdy nejde, ale vždycky jenom tady je takovej úplně tvrdý sval, tak trošičku té řezničiny uděláme tady. Dělá se tam základ úplně z běžný kořenový zeleniny, což je mrkev, petržel a cibule. Zeleninu nakrájíme takhle na kvíle menší kousky. Trošinku tý petržele, tady malinko cibule. O co nám jde při přípravě tohohle jídla je to, aby jsme jednotlivý, opravdu úplně obyčejný ingredience kvalitně zpracovali a vytvořili, vystavili jsme tak nějakou chuť. Jo. Takže vemu tady ten kastrol, dám do něj malinko oleje. Opepříme ho a jeho osolíme rovnou. Hop. Tam ono se na začátku samozřejmě to maso bude chytat na tu pánev, tak by byla chyba se snažit ho rvát, od toho nějakou utrhnout. Jakmile skaramelizuje ten povrch toho masa a ono krásně od té pánve odskočí samo. Teď si sem přihodíme hezky tu zeleninu. Necháme tu zeleninu taky hezky orestovat, aby to mělo nějakou chuť. My nechceme chuť jakoby syrový zeleniny v tom jídle, jo? Tak nám tady hezky změkla ta zelenina. Ale na dně máme připečený hezky ty šťávy z toho masa a z té zeleniny, vlastně cukr, jako skaramelizovaný jednoduše. A fór je samozřejmě v tom, že já chci tohleto hnědý, co je na dně té pánve, tak já chci mít v té omáčce, jo? Takže to udělám následovně. Vemu si tady trošku červeného vína. Tak. A jednoduše nám to víno hrcnu. Teď tam vevnitř se odehrává to, že ty šťávy z toho masa, ty šťávy z té zeleniny se odvařují do toho vína, ano. Všechny ty připečené součásti, malý ten cukr vlastně, který nám dodává tu chuť toho jídla, tak teďka je v té tekutině, jo. Přidám tam malinkatou žičku protlaku tadyhle. Tak a nechám to celý spolu hezky. Úplně tu tekutinu všechno odpařit. V této fázi tam klidně už můžu to maso přidat. A teď budu jenom hlídat to, aby se mi to náhodou nepřipálilo. Jo? Takže musím jenom půl to občas míchat, abych sledoval, jak se mi odpařuje to víno pryč z toho základu. Si podáme tady ten demi-glas. Co v tom všechno je, vám samozřejmě nemůžu říct, protože bych musel potom zabít kameramana. A teď je to vlastně úplně jednoduchý. Jakmile se ten základ přivede k varu, tak to necháme vařit někde, buď to v kastrole nebo v troubě, celkem je to jedno. Základem je to, aby se to vařilo pomalounku. Čím pomaleji se to vaří, tím je ten výsledek lepší. No a když je to hotový, tak my jenom to maso vyndáme, ten základ předsedíme a svaříme ho na potřebnou hustotu, aby jsme mohli to jídlo v klidu a v pohodě dodělat.